Přátelé, já vás zdravím. Ještě bych dneska něco ochutnal. Kolik máme, kůkama hodiny už bylo? 22 hodin. Já bych ještě něco ochutnal. Takže tady toho Zubra Gradus. 5,2 V. Myško, pojď na stranu, bude se nalejvat pivo. Síla chuti. Tradiční český ležák. A víc už si toho asi nepřečtem. Tak to jdeme. Jdeme ochutnat. Tak to jo. Kdo vařil tohle pivo, tak prostě pivo dělat umí. Pivo má tělo, pivo má pěknou hořkost, opravdu síla chuti. Souhlasí to. Tady ještě něco píšou, ležák, co má grády, no. Přátelé, já tohle pivo můžu jedině doporučit. Prostě, kdo umí, ten umí, no. Tak zdravím. To je, myslím, někde v Přerově, že jo. Pivovar Zubr. Tak zdravím do pivovaru. A až tohle pivo zase někde potkám, oni ho všude taky nemají, tak vám slibuju, že si ho koupím. Jinak sehnal jsem ho v Bile, ale ne tady u nás na Praze 1, ale sehnal jsem ho v Bile na Proseku, u metra. Jo, jak je ta velká Bila, ona tam je strašně dlouho. To byl snad jeden z prvních supermarketů, co se tady otvíralo v 90. letech. Tak jo, mějte se, já si jdu pochutnat na dobrým pivu. Čau.